Připravte se na obchodování s InstaForexem. Rádi bychom vás provázeli na každém obchodním kroku. Naše zákaznická podpora mluví vaším jazykem. Přidejte se už dnes. Okamžité obchodování na Forexu. Dobrý den, vítejte na investičním webu a co by to bylo za pondělí, kdyby jsme vám naservírovali tržní expertní výhled, tentokrát s Vláďou Vávrou, který tady dlouho nebyl. Ahoj. Ahoj Petře, děkuji za pozvání. Co ten hype na těch trzích, jak to cítíš, tuhle tu totální bičí atmosféru a náladu a euforii, nebo jak to můžeme vůbec pojmenovat? No, je to, musím říct, taková jako pro mě historická anomálie. Samozřejmě člověk jako má během kariéry jako nějaké zkušenosti, ví, že jako vždycky v těch momentech, když už všechno vypadá, že jde jenom všechno nahoru, tak pak se jako dokážou objevit i nějaký mračina, ale upřímně teď v tuhle tu chvíli jako těch nějakých jako negativních impulzů, který by to rally ze té stávající trajektorie dokázalo se střelit, tak moc není. Samozřejmě minulý rok jsme řešili to, že jako ta koncentrace toho pozitivního vývoje je strašně jako nějakým způsobem obracená jenom k těm 7 největším technologickým titulům. Víceméně trošku to v tom letošním roce pokračuje, ale co je potřeba jako dát do kontextu, tak už třeba za poslední měsíc jsou i jako ostatní trhy, ať už já nevím, Japonsko, Čína, Evropa, ty indexy v podstatě outperformujou americký trhy, takže jak se říká, takový to rally broadening, že prostě jde to, přelívá se to z těch jako technologických akcí do dalších sektorů a do dalších regionů globálně. Takže už jako nemůžeme asi říct, že to táhnou jenom prostě hrstka technologických titulů v tom jako globálním měřítku. Byť samozřejmě, já nevím, loni index S&P nárůst nějaký jako 16-17%, jestli si dobře pamatuju, tak prostě polovinu toho nárůstu mělo tady těch 7 akcí. A já tady mám S&P od začátku roku. Takový grafík, v podstatě kdo nejvíc pohnul hodnotou indexu S&P od začátku roku. A tam teda se to ještě v té Americe o něco snížilo, jo? Takže vidíme, že v podstatě, co se týče počtu bodů, samozřejmě nejvíc k tomu, já nevím, 367-bodovému nárůstu S&P přispěla Nvidia, Meta Platforms měla velmi výborné výsledky, samozřejmě Nvidia sebou táhne celý ten sektor polovodičů, AMD, Applied Materials, a víceméně tady ta skupina akcí de facto způsobily více jak poloviční nárůst indexu S&P, takže tady jako v té Americe to máme ještě o něco koncentrovanější, ale zase, když si teda vezmeme, že jako trh jde pořád nahoru, můžeme diskutovat o tom, jestli ten sektor polovodičů je bublina nebo není, tak prostě vidíme, že pořád to momentum je pozitivní a co se týče nějakých jako makroekonomických dat, je vidět, že trhy víceméně už jako ignorujou Fed, že prostě od začátku roku Fed říká, nebudeme zvyšovat úrokové sazby, snižovat úrokové sazby, čekáme na data, pořád ještě není s inflací vyhráno. Dokonce i v lednu jsme měli ty inflační data v Americe o něco horší, byly tam velmi silné čísla, ty non-farm payrolls v USA, které zase jakoby nějakým způsobem indikují to, že ten trh zaměstnanosti pořád je přehrát
zajatý a přesto přeze všechno ten trh to de facto jako ignoruje a soustředí se de facto na to mikro, zisky společností v tom čtvrtém kvartálu v USA. Já jsem viděl, že na začátku sezóny byl odhady, že růst zisku ve čtvrtém kvartálu bude asi jenom 1,2% a nakonec došlo k nárůstu o 8%. Jo, což je prostě velmi, jako velmi pozitivní. Já ona, myslím, možná, že ona viděl jsem... ta laťka, víš, byla jako docela jako nízká, takže se to překonalo. Jako vždycky, když se podíváš tady na ten graf, který v podstatě nějakým způsobem za jednotlivý kvartály trackuje ty pozitivní překvapení, tak lze vždycky říct, že jako ty výsledky jsou brutálně podhodnocený. Jo. Teď jako za ten čtvrtý kvartál de facto více jak 75% společností je na úrovni čistého zisku, měli pozitivní překvapení, což pořád je to nad nějakým jako nad nějakým průměrem a ta ziskovost prostě dává jako velice dobrý základy pro ten výhled pro celý rok a samozřejmě pak tam nastupují i takový technický faktory. Mně se líbil tady, třeba teď tady vidíme, že procento konstituentů v S&P kolik je nad svým dvousedenním průměrem, jo, tak jako vidíme, že tady máme nějaký jako dlouhodobý průměr, jsme nad tím, ale není to prostě pořád na těch extrémech. Viděl jsem na investiční webu pěkný článek od Andreje Rádyho, který jednak teda tady máme týdenní výkonnost S&P v podstatě tady jako setrvalé 16 týdnů nějakým způsobem skončil ten index plusu. Pozitivní svíčky. Tady máme v podstatě zajímavou tabulku, zase pokud trh od října, listopad, prosinec, leden, únor měl pozitivní výkonnost, tak v průměru potom ten index skončil dvojciferným ziskem na konci roku. Bych doplnil, že vlastně i platí, když skončí leden a únor v plusu, tak je velká šance, že skončí celý rok plusu, což my máme zase. Důležitý mezník minulý týden, index Nasdaq, v podstatě stejně jak S&P v těch minulých týdnech, překonal to svoje maximum před nějaký necelých dvou roku 2021. Takže zase tady je nějaká jako historická poučka, že v momentě, kdy teda jako ten index nějakým způsobem navrší to svoje předešlý maximum, což prostě tady jsou data od roku 1977, tak pak víceméně v tom dalším roce ukazuje výkonnost nějakých 20%. Takže samozřejmě je to takový jako utvrzování se v něčem, ty trhy bezesporu jsou překoupený, ale jak říkám, v tuhle tu chvíli já krom prostě té geopolitiky, která samozřejmě může být jako stále nevyspytatelná, tak tam v tuhle tu chvíli asi jako nevidím nějaký jako trigger, který by to nějakým způsobem obrátil ten trend a musíme prostě všichni rezignovat, všichni se stát optimisti a pak teprve nějaký abíky a pak teprve ten nějaký zlom může přijít. Tak Vláďa udělal takový big picture a jeho vlastně dojmy, jak on to cítí z trhu, vlastně i očima člověka, který prožil hodně bičích fází, ale také hodně medvědích fází. Možná hodně lidí vůbec neprožil ty medvědí fáze, co si prožil ty, nebo co jsme prožili třeba i my dva. Tak je dobré se k tomu vrátit, ale dneska teda na pozitivní notě. My půjdeme postupně do detailu. Vláďa, určitě se koukneš minulý týden. Tradičně projedeme, co se dělo v Americe, sektory, přijde řada i na pražskou burzu, je hromada otázek, co jste dávali na X a otázky můžete dávat na YouTube. No a mezičase dejte určitě Vláďovi tady za to, že přišel do studia. Měl to teda jedno patro vyběh, nebo přijel vítám, nevím, to se musím zeptat. Tak si zaslouží určitě like už teď na začátku, stejně tak jako odběr celého kanálu Investiční webu. Děkujeme. Tak, no, k tomu minulýmu týdnu, tam bych asi zvýraznil dvě věci v USA.
Dell jako tradiční, nudný výrobce počítačů, jako myslím si, že jako spoustu lidí to má jako v takovém tom braketu jako Intel a Hewlett Packard, tak nám udělal 30% nárůst po zveřejnění kvartálních výsledků, ohromný nárůst objednávek na jeho datacentra, který využívají společnosti právě pro ty AI jazykový modely. Je to poměrně trošku v kontrastu třeba jako Hewlett Packard, který jako primárně prostě ta největší expozice je vůči jako výrobě počítačů, který pořád jako říkají, že po tom covidu, že jo, prostě bylo ohromný boost, všichni pořizovali počítače, tak pořád jako ten efekt jako dojezdu těch zásob, tam je vidět, ten Hewlett Packard neměl moc jako zajímavý výsledky. Takže Dell, který v 2018 se vrátil zpátky na burzu, po tom, co předtím byl stažený, tak nám udělal takovýhle zajímavý pohyb. Zase je to prostě trošku jako ten AI hype. A i de facto tady ty zprávy zase podpořily k dalšímu růstu akcie v tom polovodičovém sektoru. A tady možná jako k tomu diskutovanému tématu Nvidia versus ostatní. Mně jako se pořád líbí AMD, jako asi jako nejbližší rivál. Samozřejmě Nvidia v tuhletu chvíli je de facto monopolem na ty procesory GPU, nemá v tuhletu chvíli konkurenta, ale i jenom asi tady dám graf za poslední 3 roky ještě normalizovaný, protože takhle to vypadá, že ty akce se hýbají se jako společně, ale když si to normalizujeme, já si prostě myslím, že tady to je 3letý graf, bílá Nvidia a dole modrý AMD, který zase od toho října loňského roku už taky udělalo 100%, vyšší desítky procent zhodnocení v letošním roce. A de facto Nvidia, když zveřejnila svoje výsledky, tak pohyb toho market capu, tržního ocenění celý Nvidia v podstatě byl v objemu celého market capu toho AMD, ale já si říkám, že na tady ten sektor polovodičů, slyšeli jsme odhady nějaký ten addressable market, že to může být až $400 miliard. Dobře, takže Nvidia má v tuhle tu chvíli tržní kapitalizaci už 2 biliony. Oproti tomu AMD, který je někde kolem 300 milionů dolarů. Takže myslím si, že jako tady může být ještě, Nvidia operuje se 77% provozní marží. I ty výsledky, myslím, že tržby za poslední kvartál byly nějakých 20 miliard dolarů a čistý zisk byl 12 miliard dolarů. Jo. Takže já si myslím, že to je něco pro tu konkurenci, do čeho jako budou se chtít zakousnout, a byť v tuhle tu chvíli ještě asi v nejbližších měsících to nevypadá, že by Nvidia měla nějakou konkurenci, tak já asi spíš než v tuhle tu chvíli jako hrát ten sektor přes Nvidia, tak si myslím, že možná tak jako tam má smysl nějakým způsobem očekávat zase sevření těch nůžek, které na tom grafu teďko tady vidíme. Tak díky za analýzu. Jenom možná, jak jsi říkal, kapitalizace v milionech, ale v miliardách. Miliardách. Ano, miliardách. Okay, dobrý, tak jenom na upřesnění. Tady máme aktuální tržní kapitalizaci 2 biliony a AMD. Tak tam to skočilo po těch výsledcích. Je 327. Okay, máme to tady. Jasná čísla. Bloomberg se mílí velmi málo, nebo skoro nikdy. A taky jsme tady něco narazili, že tam nebyly aktualizované data. Lukáš na to poukazoval, ale tohle to jsou jasná čísla, můžete jim věřit. No a na opačném straně spektra asi tady New York Community Bancorp, která ve čtvrtek v podstatě oznámili nesrovnalosti v rámci svých jako účetních standardů. Ty akcie spadly o 25% od začátku roku.
propadají o nějakých 65%, takže je to zase taková jako po tom ročním výročí těch regionálních bank. Loni jsme touhletou dobou řešili tři pády velkých regionálních bank. Tak je to takový jako reminiscence, připomenutí pořád, že jako ten realitní sektor, menší banky, špatná struktura aktiv pasiv tady může být, a zatím jako neviděli jsme nějaký jako dramatický vliv na ty větší finanční sektory, přece jenom jako tady ta banka, která má nebo měla tržní kapitalizaci lehce přes těch 100 miliard, ale jako je vidět, že očividně ten problém ještě není úplně zažehnaný. Ale nevypadá to na novou asi bankovní krizi. Zatím v této chvíli. To je asi důležitý dodat, eventuálně zase nastoupí FED a všechno zasanuje. Na co tady vždycky koukáme, je výnos amerických dluhopisů desetiletý, který samozřejmě je důležitou determinantou vývoje amerických akciových trhů. Vidíme, že de facto navzdory tomu, že teda na konci roku jsme asi hodně byli optimističtí ohledně těch katů, kdy si myslím, že se tam spekulovalo nějakých jako procento až čtvrt procento a půl. Teď jsme někde, že v letošním roce asi FED konsenzus, že sníží o nějakých 75 nebo 80 bazických bodů. A navzdory tomu, že teda se nám víceméně od toho začátku ledna zvyšují ty dlouhodobý výnosy, tak ten trh víceméně to ignoruje a jde dál nahoru. Obvykle ten desetiletý výnos bývá klíčový faktor pro ty technologické akcie, pro ty společnosti, které mají nějakým způsobem to cash flow v budoucnu. A de facto jediný vliv, který to mělo, že nám od toho začátku roku dost zaostávají takový ty small caps, jo, který měli jako hezký rally v závěru roku, Russell 3000. A já osobně si myslím, že FED samozřejmě jako nemá zájem nějakým způsobem jako svou rétorikou podporovat jako kapitálové trhy, že by nějakým způsobem v momentě, kdy vidí, že prostě ta situace je optimistická, že by dával nějaký jako podpůrný zprávy pro trh. Samozřejmě v tuhle tu chvíli volatilita ohledně zveřejnění vždycky jakoby, nebo ohledně meetingu Fedu je minimální, ten trh to nějakým způsobem ignoruje, ale co chci říct je, že si myslím, že jakoby ty inflační data v lednu, které vyšly horší, než se očekávalo, myslím si, že to bylo spíš takový jako cyklický číslo, a naopak si myslím, že v těch příštích měsících uvidíme jako návrat té trajektorie k postupnému snižování inflace k tomu cíli. Takže já si myslím, že i třeba jako na tom trhu by mohly být zajímavé příležitosti v těch sektorech, které jsou hodně citlivé na úrokové sazby. Čekám, že teda jako nevíme, jestli FED v březnu sníží úrokové sazby nebo ne, ale myslím si, že vlastně k tomu pohybu minimálně 0,75% v tom letošním roce dojde, ale spíš si myslím, že teď jsme možná jako příliš pesimističtí, protože opravdu čekám, že ta inflace půjde dolů razantněji, prostě teď se to trošičku jako zastavilo dočasně, takže takový, jednak si myslím, že třeba dává smysl se podívat na nějaký indexový fondy právě na ten Russell 3000, myslím si, že třeba v tom sektoru telekomunikací, utilit, který jsou hodně citlivý na úrokové sazby, by mohly být nějaké jako zajímavé příležitosti. Co hodně by ta energetika od začátku roku, nebo obecně tam, jak se na ní koukáš, že jsme nám tady popadal zemní plyn, ceny elektrické energie, jestli to tam sektor do toho vracet nebo nevracet? Je to jedno velký překvapení, samozřejmě to, že v USA má jako ohromné zásoby plynu, ohromnou produkci, mají teda omezenou kapacitu, jak to LNG vozit do Evropy, tak to už tady prostě nějakou dobu jako víme. Pro mě
to, že tam může být nějaký jako sezónní výkyv z titulu, že všichni máme plný zásobníky, zima nebyla tak chladná, jak jsme se báli, tak samozřejmě tady ty faktory beru. Určitě pro cenu elektřiny je jako velkým jako impulzem i cena emisních povolenek, která od začátku roku poměrně dost dramaticky skorigovala. A tam se trošku mluví i o těch prosincových volbách do evropského červnových volbách do evropského parlamentu, že to je jeden takový prostě z lákadel von der Leyenový, aby prostě dosáhla znovu zvolení, že jedna teda nějaká pomoc Ukrajině a druhá teda jako energetická politika zlevnění energií v Evropě. Tak se tam i mluví o nějakém jako řešení potenciálně, že tam část těch v momentě, kdy cena emisních povolenek byla nízká, tak se tam dělal nějaký ten backloading, tak se mluví o nějakém jako řešení potenciálně, který by jako stávající vládci Evropské unie mohli jako použít jako argument pro znovu zvolení. Ale chci říct to, že v Evropě vypínáme uhelné elektrárny. Dochází, byť asi teď k pomalejšímu, ale dochází k rozvoji elektromobility. Jsou nějakým způsobem indikace v globálním měřítku, takový ty jako předstihový ukazatele, indexy nákupních manažérů, že z pohledu jako ekonomický vývoje jsme dosáhli dna a odrážíme se výš. Tady to jsou prostě všechno jako pozitivní věci pro poptávku po komoditách, po ekonomické aktivitě. A hlavně já si myslím, že když se podíváme na celou cenu elektrické energie v Evropě, tak upřímně jako to, že se dostaneme na 70 eur za megawatt hodinu, kdybychom řekli na začátku roku, tak bych si jako ťukal na čelo. Máme tady dneska nějaký trošku pomalejší Bloomberg. Tady to je roční kontrakt německý ceny elektřiny, že já jsem si myslel, že třeba jako kolem té stovky, devadesátky, ano, jako sezóně to může být nižší. Upřímně tady kolem těch 70 eur za megawatt hodinu, vem si, kolik budeš muset postavit nový kapacity primárně v obnovitelných zdrojích. Solár, vítr, offshore vítr. Samozřejmě jsou nějaké projekty na jaderné elektrárny, ale to je všechno prostě v několika letech. Jako chápu to, že stejně jak 2022 ta elektrika přestřelila směrem nahoru, že v rámci toho skvízu prostě všichni, kdo prodávali elektřinu, tak museli dodávat kolaterál do burzy, prostě byly tam společnosti, které jako neměli to koupený, takže i jako spoustu jako problematických obchodů jako s těma protistranama. Tak si myslím, že už tady trošku teďko zase přeháníme v tom směru dolů a nemyslím si, že cena elektřiny dlouhodobě může být v Evropské unii někde tady na těch úrovních, kdy vůbec se to v podstatě nevyplatí tu novou potřebnou kapacitu budovat. Jo. Já můžeme se bavit o ČEZu samozřejmě. Což je teda velké téma. Což je u nás velký téma. V letošním roce ČEZ je nejhůř performující akcí na pražské burze, minus 15%. Teď jsme tady dlouho řešili ten Lex ČEZ 2, jestli vláda bude chtít nějakým způsobem vykupovat minoritní akcionáře nebo ne. Vypadá to, že teda ten zákon je jako v tuhletu chvíli u ledu, že jako nic se nepřipravuje. A de facto u toho ČEZu se teďko vracíš už jenom k tomu jako čistému fundamentu, za kolik má prodáno, kolik je cena elektřiny a za kolik budou prodávat za 2, za 3 roky, až nebudou windfall daně.
Takže ono, jako chápu to, že když člověk vidí ten vývoj cen elektřiny a pokud bys čekal, že teda tady na těch úrovních jako dlouhodobě by to mělo setrvat, tak jako chápu to, že jsou investoři nervózní a ten pokles v podstatě, myslím si, že ten ČEZ třeba oproti akcím, já nevím, Fortum ve Finsku nebo Ferbum, to je tak jako čistě prostě expozice, tak ještě nespadl o tolik, ale jak říkám, já jsem přesvědčený o tom, že to je takový jako nějaký jako positioning blip přes tu zimu, že jako bylo jako to velký překvapení, že teda jsme měli tady jako nižší poptávku a spíš si myslím, že pokud jako Evropská unie chce být soběstačná, chce mít jako dostatek výrobních zdrojů, pokud chce budovat nové kapacity, tak prostě ta cena elektřiny nemůže zůstat tady na těch úrovních. A krom toho ČEZu... Takže jinými slovy i do budoucna pozitivní pro ČEZ. No, já jsem třeba jako na ten ČEZ jako už tam je nějaký pokles. Může se to zdát zajímavý, pokud ta elektřina se otočí. Už samozřejmě ten minulý týden cena plynu narostla asi o 10%, cena emisních povolenek taky se odrazila ode dna, takže jako nějaký jako lehunký náznaky toho, že ten sentiment se otáčí, tak tam jsou. Z těch úrovní pod 70 eur za megawatt hodinu se i cena elektriky obchodovala za 75 minulý týden, takže jakž takž nějaký jako náznaky bottomingu tam můžou být. Ale mně třeba hodně se líbí německá RWE, což je de facto z 80% výroba elektřiny z obnovitelných zdrojů. A oni ještě loni na podzim nebo v zimě před Vánocema měli jako prezentaci Capital Markets Days, kde dávali dlouhodobý výhledy do roku 2030. V tuhle tu chvíli RWE má instalovaný výkon nějakých 35 gigawatt a říkají, že mají CAPEX plán investic v objemu 50 miliard euro. Do roku 2030 v podstatě chtějí více jak zdvojnásobit tu instalovanou kapacitu, primárně teda offshore wind, větrné elektrárny, solární elektrárny. A zároveň tam je potřeba ještě to dát do toho kontextu, že všechny tady ty společnosti, které dělali projekty na obnovitelné zdroje v letech 2017, 2018, 2019, všechny tady ty projekty byly počítané takže v podstatě míra návratnosti 6-7% vzhledem k nulové ceně peněz je jako super a jako sekalo se to tam jako jak baťa cvičky. A teď samozřejmě v 2022 a dál ten prudký nárůst úrokových sazeb ti úplně jako přetočil ekonomiku tady těch projektů, které už jsou nějakým způsobem vybudovaný nebo rozestavěný. A tam prostě samozřejmě teď je vidět, byť tomu prostě pozitivnímu výhledu RWE, který dávala na přelomu listopadu prosince, vidíš tady ten prudký propad přes 25% v letošním roce, víceméně repricing na ty stávající ceny elektřiny, ale co tam je zajímavý, jednak teda já si myslím, že úrokové sazby půjdou dolů, že i v Evropě, a myslím si, že i jako vzhledem k tomu, jak se jako vyvíjí ekonomická aktivita, zatímco v USA ještě na začátku roku všichni čekali, že jako ten růst bude kolem HDP, kolem 1%, tak v tuhle tu chvíli už se tam objevují odhady, že HDP v USA letos může být i třeba 2%, dokonce vím, Goldman v tom jako optimistickém scénáři očekávají 3%, ale v Evropě ten jako růst takhle silný nebude, bude tak jako do jednoho procenta. A i si myslím, že byť teďko ECB se nějakým způsobem jako hraje stejnou roli, jak ten Fed, že jako nechceme snižovat úrokový sazby teď, tak si myslím, že třeba do toho konce roku tam klidně to procento směrem dolů můžeme vidět, procento až čtvrt. Takže tady to je jako pozitivní faktor pro ten repricing. A zároveň, jestliže teda máš před sebou takhle ohromný jako CAPEX, který jako budeš financovat jednak z vlastní bilanční
sumy jednak z nějakého jako externího zadlužování. A po těch negativních zkušenostech z těch projektů 2017-18, tak už všechny tady ty společnosti, ať už RWE, EDP, tak mají požadovanou míru návratnosti těch nových projektů kolem 9-10%. Což v podstatě znamená, že když investuješ 1 miliardu euro CAPEXu, tak ti to v podstatě představuje 10% z toho nárůst EBITDA. Takže i u té RWE, v podstatě, když dojde k naplnění těch plánů, které oni mají s vybudováním nové kapacity, tak z EBITDA kolem nějakých 5 miliard euro se dostaneš do toho roku 2030 skoro k 10 miliardám eur. Takže skokově, nebo skokovat postupně na vyšší ze skokovosti. A teď v podstatě v tuhle tu chvíli jsme se dostali jako do stavu po tom, co ta cena takhle dramaticky spadla, tak když v podstatě vemeš, že nebude žádný budoucí růst, RWE bude provozovat jenom ty svoje stávající projekty, které už jsou v provozu, plus RWE vlastní asi 15% stake v E.ONu. Jo. Takže když vemeš tady ty dvě aktiva, v podstatě, které jsou jako největší část těch aktiv, tak v tuhle tu chvíli se ta akce RWE obchoduje asi s 20% diskontem k hodnotě těch stávajících aktiv. A plus tam máš jako navíc k tomu ten bonus toho budoucího růstu zisku. Takže to je něco, na co koukám, a přijde mi to jako v tuhle tu chvíli jako velikánská oportunita, protože jako chápu to, že ty ceny teď jsou jako reprajzované akcie, reprajzované vzhledem k tomu poklesu cen elektřiny i v na přemolu ledna, února RWE teda museli vydat profit warning, že zisk v tomhle provozní zisk v letošním roce bude na spodní části toho odhadovaného rozpětí, ale vzhledem k tomu, že opravdu Evropa musí ty zdroje budovat, prostě není tady jako jiná cesta, nevěřím tomu, že existuje cesta zpátky k tomu, že jako nebudeme zavírat uhelné elektrárny v momentě, kdy prostě Německo už zavřelo jaderky, nemyslím si, že tam je krok zpátky, stejně tak si nemyslím, že existuje krok zpátky v elektromobilitě. Prostě do toho ty automobilky nainvestovaly tak ohromné prostředky, že v tuhle tu chvíli jako nejde z toho vycouvat, a z toho rozvoje elektromobility, já si myslím, že poptávka po elektřině by měla jít v těch budoucích letech do 2030 jako výrazně nahoru. Super, díky. Koukneme se už na otázky, anebo ještě máš nějakou myšlenku, aby jsme to rychle prolítli? Ještě no, já jsem v těch otázkách samozřejmě viděl Erste Bank, která ano. Minulý týden zveřejňovala výsledky. Tak jenom do kontextu, teda index pražské burzy v letošním roce 3% v plusu. Nejvíc posiluje Colt, 16%, to je vliv té zvažované akvizice Celior a Belot. Komerční banka, skvělý výsledky za ten poslední kvartál, dividendový výnos skoro jako 10%. Moneta, ta trošku si nějak jde jako vlastní cestou, ale taky jako v tom hospodaření není nějaký jako náznak prostě něčeho špatného. A Erste v tuhle tu chvíli trošku nám zaostává jenom v podstatě 5% nárůstem, a de facto během toho minulého týdne 5% ztratila. Erste reportoval výsledky, které na úrovni čistého zisku víceméně byly v souladu s naším očekáváním, meziroční nárůst čistého zisku asi o 33%. Bylo tam trošku jako slabší výsledky na té provozní úrovni, net interest income asi o 2% nižší, než jsme očekávali. Ale myslím si, že jako negativně primárně tam byl hodnocený ten výhled ze strany jako jiných investorů, protože byla tam ta negativní reakce, tak výhled pro letošní rok, kdy de facto je tam trošku náznak začínajícího zhoršování jako kvality úvěrového portfolia. Zmiňovali tam nějaký realitní projekty, byť ne na úrovni Erste, ale těch savings banks, kde Erste tam má minoritní podíl. A jako musím říct, že ta reakce mě jako strašně překvapila.
Jo, protože RST zároveň oznámila, že teda budou znova nějakým způsobem pokračovat v tom odkupu vlastních akcí, zveřejnili návrh 500 milionů euro zpětných odkup, což v kombinaci s 2,7 eur dividendou na jednu akci máš zase skoro 10% výnos. Jo. A teď jako tady v tom momentě, kdy teda dojde k mírnému jako zpomalení té ziskovosti nebo zhoršení ziskovosti na úrovni provozního zisku, pořád jako velice jako slušná rentabilita, tak se ty akcie obchodují někde kolem 6,5 násobku PE a cena vůči jako účetní hodnotě na akci je pod 0,90, jo. Což prostě myslím si, že jako s takovouhle rentabilitou by se ty akcie Erste Bank jako klidně mohly obchodovat za víc jak jako jednonásobek price book value. Takže i když se podíváme, ta Erste historicky hodně silně koreluje s těma evropskýma bankama. Přece jenom jako více jak polovina teda toho biznisu je doma v Rakousku a ten zbytek teda je ten CE3 středoevropský region. Tak když se podíváme na nějakým dalším grafu v porovnání s evropským bankovním indexem SX7, jo, tady za poslední rok, tak možná můžeme klidně i třeba delší. Tak vidíme, to je jako velice, velice úzkou korelaci s tím evropským bankovním sektorem a tady se nám teď ten minulý týden takhle jako rozevřeli ty nůžky. Takže jo, je možný, že vlastně po tom podzimním nárůstu, který Erste měla, a naopak druhá polovina roku loňského byla o tom, že třeba ta Erste moneta outperformovala, komerční banka zaostávala, teď se to zase jako v tom letošním roce otáčí, ale nemyslím si, že to je ospravedlnitelný, že myslím si, že tam jako teď je to nějaký jako profit taking, ale s tím 10% výnosem kombinace buyback a ta dividenda, tak mně to přijde, že v relaci k ostatním evropským nebo středoevropským bankám ta Erste je strašně, strašně levná. Jsem nějak zapomněl, ty zpětné odkupy u Erste byly předtím? Tam bylo loni, tam bylo 300 milionů euro, to skončilo teďko. Ten nový odkup ještě musí schválit centrální banka, což asi trvá nějaký 3 až 6 měsíců ten proces, takže spíš si myslím, že to bude realizovaný někdy v té druhé polovině roku. Já ještě tady dám do nějakého valuačního srovnání s těma středoevropskýma bankama. Tady třeba vidíme, komerční banka se obchoduje na násobku 1,2 book value a Erste teda těch jako 0,8, ale to jsou údaje jakoby za ten loňský rok. Když se podíváme, polský banky 1,5, Bank Pekao 1,5, Santander 1,8. Oni teda mají o něco lepší ziskovost. V tom Polsku tam taky dochází k tomu, že ty banky měly v těch minulých letech vytvářely ohromné rezervy na to předčasné splacení půjček nebo hypoték ve švýcarských francích, což prostě už teď nějakým způsobem pominulo. Takže jenom to, že ty banky nemusí vytvářet tak velké rezervy, tak se vrací ta rentabilita do normálu, ale jak říkám, jako i oproti komerční bance, oproti monetě, tak mi přijde, že ta Erste Bank je hodně levná. OK, děkuju. V rámci tady to myslím, že jsi to projel asi komplexně. Jestli otázek, tady jsou nějaké otázky, které vyskočily, jestli se můžeš... promiň. Když jsem tam nějak odjel. No, tady. Jestli se můžeš podívat tady. Ale možná už NVIDIA jsme tady probrali. Ten Barclop si řešil. REITy, nemovitosti, jestli teď mě v tuto chvíli něco
Nebo něco, co tě z těch věcí třeba sleduješ? Já upřímně ten americký real estate moc jako nemám načtený. Samozřejmě jako Wooten Company máme realitní fondy tady v České republice, ať už jako na retail nebo na kancelářský prostory, to je trošku jako jiný case. Samozřejmě jako v USA tam je problém, že jednak vlastně ceny nemovitostí před tou nějakou jako covidovou dobou byly jako výrazně výš, obchodovaly se za výrazně nižší yieldy. To znamená, ten efekt růstu úrokových sazeb se mnohem víc promítl do poklesu hodnoty těch nemovitostí. Zase, myslím si, že ten cyklus úrokových sazeb už je u konce, Fed bude snižovat úrokové sazby. Myslím si, že teď jsme měli nějaký jako intermezzo tříměsíční, který prostě Fed dělá jako bu, nebudeme snižovat úrokové sazby, ale když se podíváš na ty inflační data i minulý týden, PCE někde 2,4%, což už je v podstatě nadostřel toho cílovaného rozpětí Fedu, takže Fed nemá důvod nějakým způsobem prostě podporovat výkonnost kapitálových trhů, je, jak říkají, data dependent, jako, a myslím si, že může se po únorových, březnových inflačních číslech ukázat, že prostě ta trajektoria znova jako půjde dolů a ty krátkodobé sazby půjdou výrazně níž. Zase, což by mělo být jako pozitivní pro ten realitní sektor, zároveň i že čím máš nižší úrokové sazby, tím mají ty střadatelé jako menší alternativy jako stahovat peníze z těch jako menších regionálních bank, který právě že mají tady ty expozice oproti real estateu, také mají nějakým způsobem jako krytý těma vkladama. Takže myslím si, že ta situace spíš se bude stabilizovat, než by se měla nějak dramaticky zhoršovat. Musíme udělat tečku a uděláme ji na hypu. Nemůžeme zapomenout na Bitcoin. Tam ještě nějaká byla otázka, který se asi vyjádříme, ale tvůj teď pohled na tuhletu hokejku. Já vím, že tady Bitcoin tolik, nebo s vámi moc neřešíme tady s makléři jako ten Company, ale existují produkty blockchainové, které vy tady máte v nabídce. Tady někdo říkal, že jste byli vždycky proti Bitcoinu, což já teda musím říct, že kluci nebyli proti Bitcoinu, každý z vás má trošku nějaký názor. Vždycky jste mluvili o tom, ano, ale trošku, ale nebylo to vždycky jako zapomeň na Bitcoin. Takže to jenom, aby jsme to narovnali, že tady je blockchainový fond, to ne, musím tak jako vyjádřit, ale řekni mi... Ta výkonnost samozřejmě je políčkem všech škarohlídů. Asi jako všichni víme jako v tuhletu chvíli, co je v pozadí, jednak jako bitcoinový halving, jednak ETFka. A já si myslím primárně ty ETFka je ten jako největší zdroj té hybné síly v tuhletu chvíli. A jako už jsme na maximu, prostě v tuhle tu chvíli jako říkat si, že jako jestli to může být 70-80 tisíc, jako asi v tom trendu nějakou dobu vydržíme. Já, co bych určitě všem doporučoval sledovat, myslím si, že říkám, teď tou jako hlavní hybnou silou jsou ty bitcoinové ETFka, tady třeba ten iBit od BlackRocku. Tam, když se podíváš... current market cap, tak já bych asi sledoval od toho poloviny ledna, kdy americká komise schválila to obchodování, tak to NAV v podstatě z nuly se dostalo na 10 miliard dolarů. Jo. Takže samozřejmě těch ETF, teď tam je několik, já bych sledoval prostě, pokud tady pořád uvidíme trajektory, že do těch jako fondů směřují čerství peníze, tak ten Bitcoin asi půjde dál nahoru, jakmile tam uvidíme nějaký plato, nějaký jako vrcholek, že už se nějakým způsobem zpomaluje, pak asi může i ten Bitcoin trošičku skorigovat, ale v tuhle tu chvíli, pokud nějakým způsobem nedojde k
zhoršení sentimentu na akciových trzích, nějaký jako risk-off, což jsme se asi shodli, že v tuhle chvíli tam jako nic nevidíme, tak asi prostě ten Bitcoin bude pokračovat dál nahoru. Já když jsem viděl 63, jak jsem musel něco prodat. To už jsem jednou viděl. Proč ne? Si udělat aspoň radost, ale dlouhodobě samozřejmě Bitcoinu věřím, ale v omezené expozici, v portfoliu, ale každý ať si na to udělá svůj názor. Každopádně nikdo se veze teď. Good luck. Takže Bitcoinová tečka, možná úplně poslední věta, co budeš sledovat v dalších týdnech. Ten víceméně americká výsledková sezóna už je za náma. Zase jako na pořad přijdou makrodata, zasedání ECB. V pátek velice jako podrobně sledovaný údaj ty americký non-farm payrolls, který přesně jako v tom na konci ledna způsobili jako humbuk s tím jako neočekávaným nárůstem zase nad 300 tisíc. Takže to můžou být jako zajímavý tržní impulzy. Ale jak říkám, jako ty korporátní data zase jako v tuhle tu chvíli máme víceméně venku, zbývá jenom malá hrstka společností, které asi tím trhem nezahýbou. Jako ty témata S&P, Nasdaq jdou dál nahoru, v podstatě nehledě na to, že takový ty hlavní lídři, Tesla, to už v podstatě už se ani nedá mluvit, že to je Magnificent Seven, to už prostě vypadává, zase jako si myslím, že za pár týdnů uvidíme, že už je to Mac Seven. Microsoft víceméně po výsledcích za ten poslední kvartál stagnuje. Apple, v podstatě Google taky slábne od zveřejnění výsledků, takže takový ty hlavní lídři už víceméně nějakým způsobem asi mají ten hlavní pohyb za sebou. Ten růst, jak jsme říkali, v tom letošním roce táhnul, ale jako především ten hype ohledně Nvidia a sektoru polovodičů, plus teda Meta měla samozřejmě jako extrémně dobrý výsledky, ale zase vnitřně si myslím, že jako trošku jsme v období jako bubliny, že jako ano, chápu to, že je poptávka po jako specifickém produktu Nvidia, ale zase než tady ta bublina skončí, tak to bude trvat dlouho. A myslím si, že ty výsledky, které Nvidia teďko oznámila s výhledem na další kvartál, tak jako nic nenasvědčuje tomu, že tady ten hype by se měl nějakým způsobem otáčet. A myslím si, že spíš teďko všichni budou hledat, jako, co by případně mohl být podobný case tý Nvidia, co by ještě jako mohlo jít nahoru. A jak říkám, teď v tuhle chvíli asi těch negativních impulzů tam budeme mít poskromnu, tak čekám, že asi v té trajektorii nějakým způsobem ještě chvilku zůstaneme. Vláďa Vávra, Wooten Company. Vláďo, díky moc. Děkuji za pozvání. My děkujeme za pozornost. Doufáme, že jste dali like a že jste dali odběr investičního webu a doufám, že také Vláďa si udělá cestu tady do 5. patra častěji, ale teď byl na dovolené. Koukněte se, jak se hezky opálil. Děkuji, Petře, za pozvání. Tak jo, nashledanou.